Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, hablističtí fantastové. No a dnes také ty, nebohý Jirko Ovčáčku. Pokolikáté už za tebe dělám tvou práci. Pokolikáté už zase budu uvádět věci na pravou míru. Totiž předevčírem ve čtvrtek, když došlo k onomu slavnému pálení trenýrek, samozřejmě, že se hned v hablistickém tisku, hablistické televizi a na hablistickém Facebooku objevily fámy, že snad prý ten kouř z trenýrek má zakrýt skutečnou podstatu, totiž to, že se pan prezident sešel s panem Babišem a s šéfem ČEZu a že snad prý tam domluvili, jak to udělat, aby Temelín mohla dostavět ruská firma. No prosím vás, co tady zakrývat, jako by to, co je dobré pro Rusko, nebylo dobré pro nás. Ne, vůbec ne, o to nešlo. Šlo o něco jiného. Totiž když se přes léty objevily ony slavné trenýrky vlající nad hradem, přiznám se, také jsem si myslel, že jde o nějaký nepochopitelný, divný, intelektuálský žert hablistické lůzy. Ale ne, tak to nebylo. Ve skutečnosti ty trenýrky předtím očaroval mocný kouzelník, který se jmenuje Šouroš. A ano, ta akce, která probíhala předevčírem, byl vlastně velmi sofistikovaný rituál. Šlo o exorcismus. Totiž účelem trenýrek bylo způsobovat utrpení panu prezidentovi a o míře toho utrpení svědčí například to, že nedávno muselo být vypsáno výběrové řízení na všechny nové hradní limuzíny. A mimochodem, všimněte si, že plat řidičů hradních limuzín vzrostl pětinásobně. Bylo tedy rozhodnuto, že pro záchranu zdraví pana prezidenta a taky pro zlepšení pracovních podmínek řidičů bude proveden onen rituál. Toho rituálu se zúčastnil samozřejmě kardinál Duka, který je dovedně maskován za jednoho z hasičů. No a tím dalším je podle jaksi médií pan Nejedlý, ale já jsem zjistil, jak je to s panem Nejedlým doopravdy. Pan Nejedlý je ve skutečnosti agent Vatikánu. Je to speciálně vycvičený kněz, exorcista, jeho skutečné jméno je Giovanni di Disgusto a právě on a jaksi kardinál Duka provedli onen očistný rituál doprovázený potichu mumlanými modlitbami. Jsme samozřejmě rádi, že kletba zmizela a pokud jde o vás, hablisti, kteří se neštítíte ani těch nejodpornějších kejklů a čárů, styďte se. Pravda vždycky vyjde najevo. Hamba.